Ahoj, děti. Strana nadepsaná U, prázdný kruh, je zakončena čtvrtým cvičením. Jaké je zde zadání? Děkuji. Přečti řádek. Prohlížím si řádek a pozor, dejte si, máme tady obě dvě varianty dlouhého U, jak s kroužkem, tak s čárkou. Čteme to stejně. U dlouze. Tak fajn. Pustíme se do čtení. Ano, máte záložku a nebo bílou pastelku. Tak odleva čteme společně. A U S U U, P, U, krátce, O. Výborně, společně jsme zvládli celý řádek. Nyní si video přerušte, zkuste ještě přečíst samostatně a potom se vraťte a zkusíme to přes interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Děkuji. Ještě jednou pro kontrolu. A. U. S. U. E. U. P. U. O. A slibované interaktivní cvičení. Rychlost dvě. A čteme. A. U. S. Děkuji. Takže jste zvládli celý řádek a nyní prosím někomu ho přečtěte.